Vítejte u čtvrtý epizody ze hry Darklands. Myslím, že nikdo z vás už ani nečekal, že se ta hra vůbec vrátí. A tak jsem tady, abych vás přesvědčil o opaku. No, tohle moc nesedí k tomu, co bych tady měl říkat, ale to je jedno. Každopádně, dneska si projdeme další tři levely. Opravdu se omlouvám za to, že se to protáhlo na tak dlouho, to jsem fakt nečekal. No jo, už zase, mě to spěchá. No, nečekal jsem, že se takhle protáhne, ale bylo Robly Madness, bylo spoustu jiných věcí. Mimo YouTube i, ještě včera jsem musel něco řešit ohledně internetu a vůbec obecně PCčka a dneska jsme tady konečně u Darklands čtvrtý epizody, takže jdeme na to. A asi by se hodilo říct, že jsem tu epizodu zkoušel natáčet už asi několik měsíců zpátky a nepovedlo se to. Failil jsem to a byla by bolest se na to dívat asi na, jako na ghosty ve 2 FPS a pokud nevíte, jaký ghosty myslím, tak tím myslím ten nejhorší díl Call of Duty, který vyšel v roce 2013. Když za mě nebyl nejhorší. Teď jsem se na to zpětně kouknul. A upřímně, je to docela dobrý. Ale nevím. Někdo říká, že to je nejhorší Call of Duty. Já říkám, asi jo. Ale to je jedno. O tom stejně nikdo nechce slyšet. A ještě bych chtěl poprosit moc o jednu věc. A to, pokud máte nějaký tvojinký let's play, jako třeba audio a tak, nebo že padají FPS, tak prosím mi to napište do komentářů. Mně to moc pomůže a vám to zabere jen pár minut. Takže moc děkuju. A jdeme na to. Minotaurus. Jo, proto jsem tu epizodu zkoušel už natočit, jenže mi to prostě nevyšlo. Pofailil jsem to, musel jsem se oživat a přišel jsem o spoustu kryptů. Takže báně, teď jdeme na to. No, už jsi tady. Ha. Ježiš, teď jsem ho neměl přeskakovat. No, ještě jsem se dneska chtěl vrátit k Robly Madness, ale byli tady fanoušci, co chtěli Robly Madness, no. Dva. Ne, dneska už tu epizodu nepofailím. A, nebo jako, upřímně bylo to sledovaný a fakt jako podle statistik to lidi dokoukávají nejčas. Já jsem neschopný. Tak znovu, no. A vlastně, já dneska projdu jen jedno kolo. Máme boss fight, tak projdeme jen jedno kolo. Já bych to vím, že jsem natočit, já mám strašně málo času místa. A hlavní místa. Tak vlastně, byli tam dva fanoušci, tuším, co právě říkali u toho, že tady audio já nejsem slyšet, což já chápu. Já opravdu jsem jim poděkoval, ale i když, jako chtěl bych ještě říct jednu věc. Když už napíšete komentář, tak samozřejmě se nemusíte bát, že si já ho nepřečet. I když neodpovím, znamená to, že jsem si ho přečet, protože já strašně rád jsem za každý komentář, za každý like, za každý odběr. No, tak no. Takže dneska budeme mít takový speciál, první boss. Já jsem si musel ještě koukat, kolika je tohle epizoda, protože už jsem to celkem zapomněl, nebo chtěl jsem si to říct. A jestli ho teď posledujeme, jako by. Dobře, to je dobrýho. To snad znáte, že? Pojď. Musí vždycky být dokonce, vždycky. Vše, vždycky vyhodit. Pojď, ještě žiju. Ještě žiju. Jo! Dal jsem ho. Dal jsem ho. Jdeme do toho. Jdeme do toho. O, je to. Jinak je zajímavý, že když vy ho nezabijete a přijdete k tomuto portálu, tak on vás odrazí a dá se vám, že úroveň nedokončí. Což je zajímavý. No, teď nám to docela skočí do rozpočtu, protože budeme muset příští další tři. Já to dneska už bych prostě nestihl, protože dneska jak jsem failil, tak by to byl problém. A jo, ještě jsem chtěl říct jednu věc. Minule jsme dokončili Avoidon a byl tam ten problém, že absolutně audio úplně v pytli. Jo, šustilo to tam, nevím. Možná proto, že tady kamiony hned pod oknem, no, 20 metrů. A nevím. Přišlo mi to mega trapný, ale stejně jsem to uploadnul. No. Doufám, že už jsme na úrovni 9. Ale no. Nevím. Psal jsem o tom i do záložky komunita. A tak, tam se můžete klidně podívat, pokud chcete.
Je to rozhodně dobrý, občas tam přidávám takhle příspěvky, co se děje o kanále, když už nemáme žádnou sociální síť, tomu já nevěřím, odmítám to používat, nikdy bych si to nestáhl, nemám to ani v osobním životě, takže mě tam nenajdete, i kdybyste se moc snažili, nevím teda, proč bych tam psal o tom, když, no, to je jedno. Takže tak. Pokud má někdo nějaký nápad, co bychom mohli vytvořit, nebo něco napište do té komunity, to je taky dobrý. Opravdu moc děkuju, jsem rád, že se mi konečně povedla natočit další epizoda Darklands. Fakt, doufám, že to teď nebudu zanedbávat. Já vím, teď je léto, spousta z vás má víc času, i když teda podle statistik na moje videa koukají lidi od 25 do 44, což jako nevím, každý si v dnešní době vytvoří fakeový účet, kde je o 20 let starší. Nikoho neurážím, jo? Já vím, že na mě koukají i tak starý lidi. Jo, to ne. Taky vím, že na mě koukají na Slovensku. A to já zdravím slovenské sousedy, mimochodem. No, to je všechno. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám líbilo ještě víc, můžete dát i odběr. Já budu rád. Opravdu mě to moc potěší. Pomůže to neskutečně. Mě těší, jak pomáháte tomuhle kanálu. Protože upřímně za takovou dobu, kolik jsme nasbírali odběratelů, to je opravdu nemožný. Já nevěřím tomu furt. A jsem opravdu moc rád. Jako samozřejmě já vím, takhle mobilní hry, tak si někdo řekne, to si může zahrát každý. A já teď tuhle epizodu radši rychle ukončím, protože mě za chvíli dojde místo a tato epizoda by byla nedořečená. Takže, nazdar.